svátku. Nádherná láska se to jmenuje. Skladba od Pavla Nováka. Tak, čau. Děkujem. A na viděnou. No, no, Petro, chodíte. Ahoj. Ještě jednou všechno nejlepší k vašem svátku maminek. My v tomto takovém repertoáru ještě chvílenku zůstaneme. V Čechách kdysi dávno v minulém století, co říkám století, v tisíciletí v minulém už, vznikl, myslím, že to byl první muzikál, kdyby tisíc klarinetů. Tisíc jich tady dneska nemáme, máme dva. A navíc nemají klarinety, ale saxofony, protože vám z tohoto muzikálu zahrajeme skladbu, která má název Vy byste pořád seděla a nevydala hlásku. Doufám, že nějakou hlásku vydáme. Muži většinou neradí vidí tam hlavou většinou. Nedávno, co se mě slakej a ticho byl, a to opravdu mě oslavil. Vy byste pořád seděla a nevydala lásku, a to se prostě nejo. I'm
pewnie przyjdę skromnie, a ci się prohacę. To naší ulice za večerního šera byl hezké ulice. Oči mu než opadnou, jak se tak tišo dá. A když mu řeknu ano, tak tiše zašeptá. Jste pořád zvá a nevídala lásku, a to se tě cení. Tak máme za sebou 2000 klarinetů a skladbu z tohoto slavného muzikálu. No a teď se nám představí naše pozvony ve skladbě Solo pro dva od Jaroslava Dřevíkovského. Na pozvony vám bude hrát Libor Žabenský. To je on. A Tomáš Lácmán. Mého srdce žampion. Přesně tak. Když se nás vždycky ptají, a kluci, odkama jste? Tak Libor z hrdě hlásí, já jsem z Liberca. Takový slovácký šohaj, má to 460 km cestáku, no. Z Liberca do Vacenovic. Ale ne, už dlouho bývá v Kroměříži, protože zjistil, že tam je taková léčebna pro alkoholiků a je to tam v akci prý, to nocování. Tak původně šel tam, no ale pak se tam jo, že je to tam za pár dropy. No, jasně. Tam se sejdem všetci, to budeme zkoušet potom. Solo pro dva. Thank you.
Tomáš Lanzmann. Pocítám to dobře. V Belgii jsme to naskoušeli. Tam jsme potřebovali dvou lidí na to, aby jsme doladili pozor, že se to jaksi zaseklo. Libor říkal, že na to cvičívá jeho Kubík a tento rok zapomněl cvičit. Tak se to trošku zaseklo, ten pozor. Tak, my vám zahrajeme teďka skladbu, kterou určitě znáte a my hrajeme rádi, protože v Kyjově se jednou za 4 roky koná obrovský festival a jmenuje se Slovácký rok. Je to opravdu jenom jednou za 4 roky a je to obrovská přehlídka krojů, zvyků, obyčejů, hrajů, muziky, stavia sa mája a ono, hráli jsme tam několikrát a hrát v kroji a vůbec chodit v lidovém kroji má obrovskou výhodu. Když vidíte někého, jak jde kolem hospody v riflách, je, to je ožralec jak samota. Ale když se někdo motá v kroji, to je šohaj. My chodíme v kroji radši už pořád. Tak se pojďme podívat do toho Kyjova na kyjovských mládenců. Až se tam odfotí u televize Markýza. Možná, výborně. Amen.
Říkal původně kyjovští mládenci, ale zvrhlo se to až na Lůčku, Lučinu. No, tak to, my nikdy nevíme, kdy skončíme, ale většinou se nám podařilo skončit za ráz. Že jo, Tomášu? Pravda. Tomáš, můžu to prozradit, Tomáš je vrchní porybný. On se stará o těch kaprů. A nekolik... Jo, to vám musím... Tomáš umí výborně německy. Essen a trinken, tak jak my všetci. Jest a pit. A zavedl nádherný hovor teďka v Belgii, kdy říkal tým Holanďanům, ich bin, ich haben papagaj, on má popoušky. A ti Belgičani všichni kývali hlavu. A nakonec to skončilo mein Frau, er sprecht super a anglický. Ona ti zavolá. A kluci mu do toho radili. A pak mu řekli, že papoušek se neřekne papagáj, ale jak jste to říkali? Kengeru. Tak Tomáš jim řekl, že kengeru, až potom jsme zjistili, že kengeru je klokan. Takže chudák teďka čeká příští týden pepelko s dvoma klokanama. Tak si jich dáme na grilu potom. No nic, pojďme se podívat do zelených vinohradů a ty jsou opravdu už teď zelené. Byl jsem tam v úterý, nádherně to raší.
jestli nejdou krupí a zmrzlí, tak to vydrží. A klidně vás zveme tímto samozřejmě na pohárek. Dojdíte tak v sobotu, to nebýváme doma. A když se u nás nedobucháte, tak vy zabuchajte u sousedů, tím to všem nejvíc. Teď jedna polka z autorské dílny slavného rodu.